Dámy a pánové, závisláci, naše situace na severu je teďko momentálně absolutně skvělá. Zbavili jsme se veškerých temnoušáků, který tady dělali zeď neprostupitelnou a my jsme se prostě přes ně nemohli dostat dál. Každopádně jsme se jich zbavili. Malekit je fuč, Ježibaba je fuč. Máme tady prostor pro to, aby jsme tady konečně mohli dělat nějaké svoje plány, aby jsme tady mohli zabírat území. Takže jediný, kdo nám tady momentálně dělá problémy, je Krvavá královna, trpaslíci, kteří se začínají z nějakého důvodu tady roztahovat do různých měst, ale vypadá to, že Avelorn, já to snad nikdy neřeknu normálně, Avelorn se chystá trpaslíkům utnout tipec, což znamená, že je necháme v klidu bejt a uvidíme, co se tam vybrbí. No ale my máme v plánu momentálně s Anarem zabrat tady město Norsky. Tady musíme hledět na to, co tady vyleze, protože tady je někde ta praštěná Krvavá královna. Problém však je, dámy a pánové, že mě se tady vyrojil úplně jiný problém. A jestli jste si už z mých dílů všimli, tak Malus je můj trn v patě, který mě neustále vytáčí při každém boji. A jediný, kdo to může zachránit, je náš Kavil. A my musíme Kavilovi něco naverbovat, jenomže není co, protože my nemáme money. My jsme totiž úplně bez peněz a dokonce je i bez naší Freji, protože Freja cestuje za tímhletým norskou zrudičkou, kterou máme prostě se pokusit zavraždit. Jestli nám to vyjde nebo ne, to už je asi věc druhá, ale pokusit se o to můžeme. Takže s Frejou se pohneme směrem k našemu cíli. Anara tady asi zatím nechám, ale já budu muset skovat Kavila do zdejšího města. A budeme muset bránit to město zuby nechty před Malusem, který, ty vole, mám takový pocit, že mě zase bude chtít rozdupat, ale on má docela slabý jednotky momentálně, takže bychom se toho zatím nemuseli vůbec bát. Problém je, že on může mít slabý jednotky jak chce, ale on potom vlítne do armády a celou jí zrujnuje. Úplně sám. Dopadá, Krvavá královna tady nějaký ty armády má a já přemýšlím, jestli nezautočím, no nemůžu, protože já tam nedojdu. Oni prostě vědí, ten počítač prostě ví, kam se má postavit, abych ho nebyl schopný ohrozit. No nic, v tom případě my jdeme na Norsku a jdeme si zabrat nové město. Takže jednotky tam jsou pěkně lahodný, což znamená, že my je půjdeme prostě zrubat na první dobrou. A mám takový pocit, že nemají prostě absolutně šanci mi vzdorovat. Sice bych to mohl vybojovat automaticky, ale pokud jste si už v mých dílech všimli, já jen tak nějaký bitvy automaticky nevybojovávám a to už z jednoho jediného důvodu a to proto, protože mě ty bitvy bavěj. Jestli to baví vás, tak je to teda super, protože občas se mi povede, že bitvu, kterou bych automaticky měl vyhrát, no tak dostanu pěkně na prdel a to si myslím, že vás baví, že jo? To vy chcete, abych já prohrával bitvy. Já vás znám. Nicméně mně to nevadí, my se vždycky někam posunem, sice mě to lehce zbrzdí, ale prostě moje čára kupředu je prostě vždycky jenom rovná. I když možná trochu kostrbatá, ale pořád míří vpřed, tak. No, každopádně jsme tady u toho města. A on tady má... Jo, počkej, my asi ty jednotky nevidíme do té doby, dokud se nerozestavíme, že jo? No, nicméně ty vlastně si... Kudmi tudmi my vlezeme dovnitř, my tam asi normálně vlítneme rovnou rovně, ne? A nebo tam půjdeme odsaď. Potřebujeme nejkratší cestu. A myslím si, že to asi bude tudy, anebo tady zepředu. Hele, stejně tam těch jednotek mají málo. Já se jich teda jako absolutně nebojím. A proto my tam prostě vlítneme rovnýma nohama. Každopádně lučišníci stejně půjdou dopředu jako první, protože naši nepřátelé mají obrovskou nevýhodu a v tom, že oni nevylejzají z hradeb. Oni tam prostě budou zalezlí jako krysy,
Problém je, že my je musíme dostat od těch věží, aby nám ty věže tady nezlikvidovaly naše jednotky. Jediná možnost je, že bychom ty milé jednotky poslali sem přes hradby. Ale já je tam úplně jako posílat rovnou nechci. Uvidíme, uvidíme, ono to nějak dopadne. Jedině, že bych je dal sem, ale ta věž tam stejně dostřelí, to nemá smysl. Tak, našeho Anara si dáme tady bokem a jdeme na to. Na chvilku si zpomalím hru, než si tady ty naše jednotky takhle přesunu. Ty, ale oni na těch hradbách mají docela dost těch jednotek, to mě docela překvapuje. Ale nevadí, my tam stejně je rozstřílíme. Možná bychom mohli zkusit náš ultimátní mega spell a rozbít jim tady ty linie. A jdem. Naši střel... Oj. Tohle toho jsem se trochu bál. Že ty věže prostě nás tam budou bombardovat jak o život. Takže páni, provedli jsme jim něco vůbec. Hej, my musíme dostat tyhle ty blbečky dolů. Tyhle ty blbci musí okamžitě dolů. Nebo ty věže nám ty vole udělají takový poškození, že se z toho pěkně po... A vy víte, co myslím tím po. Já vím, že jsem občas prostě jak dlaždič, ale snažím se to mírnit. Snažím se to mírnit. Buďte rádi, že aspoň občas mírním svůj slovník, protože jinak by to tady bylo jak... ty vole, jak kde? Jo, to radši ani nejsem schopný vymyslet. No. Ha, dostali jsme je odtamtať, což je paráda, protože ty věže po nás přestanou střílet. My si ty naše jednotky dáme zase o kousek blíž. A budeme je prostě odstřelovat, dokud budeme mít střelivo. Možná bychom Anara mohli poslat dopředu. Aby rozbil tu bránu. A vy se ani se neopovažujte vrátit zpátky na ty hradby. Tyhle jednotky si pošlu sem. Tyhle jednotky bych mohl poslat sem. A pak je možná poslat přes ty hradby do jejich týlu. Zatím to vypadá výborně. Zatím to je výborně. Nechoďte tam! Já jsem vám něco řekl, abyste tam nelezli. No, a už to zase do mě pálí. Já se z toho zvencnu. Táhni to do hajzlu! Tak, rozbij ty dveře. Tady ti pomůžou, kopytníci. Ale oni tady mají na těch hradbách jako docela dost jednotek, ty vole, oni se toho nebojí. Koukám. Takže já přemýšlím, že tam prostě nahoru vylezu a zbiju je jak psy. Ty vole. Anare, koukej s tou bránou něco dělat, to je hrozný s tebou. To by to trvá jak psovi sraní to zničit. Ale trochu to zrychlíme, protože tohle to je, trvá to hrozně dlouho, než je tam postřílej. A sestry Avalor, no to tam kropěj. Ty jednotky mizejí jak pára na drn... Hele, tyhle, udělal se nám tady prostor. Šup na hradby. Jedna jednotka na hradby. Druhá jednotka na hradby, tyhle mu se tam zase nasáčkovali, to je hrozný s nima. Tak, už se to tady rozbilo. Tak jdeme dovnitř, jdeme je pobít. Anara možná pošleme sem a dáme mu zase, aby střílel z luku. Tak. No to tam po něm střílí, jo, to je věž. Na věže prdím, ty jejich věže stejně toho moc neprovedou. Naše jednotky už jsou nahoře. Nebo aspoň většina. Ty kráso, tohle skončí ty vole dřív, než to začalo.
Auč! Počkej, počkejte, mám takový pocit, že ty naše střelci, ty vole, našim hotejovým šermířům, ty vole, nadělali větší damage, ty vole, než samotný ten borec, ten jejich šlechtic. Každopádně, ty vole, Anar dal 48 kilů. Dobře on. Pořád je to málo, malou z toho dokáže posekat mnohem víc, ale... A koukám, že ty naše předpostavené jednotky jako toho moc neudělali. Víc toho nastřílali ty sestry Avalornu a lučišníci. A naše stínochody a ty druhý, teď nevím, jak se jmenujou, ty to teda moc neprovedli. No jo, no. Každopádně, město je naše, tohle to jako byla jenom formalitka. Dokonce byl zabit šlechtic v boji. Tohle je hlavní město, pak je tady tenhle ten vršek, který nevím kdy zaberu, a tohle to patří prostě to patří naší nehekaře, který ten tady zabírá, možná jim nakonec ty města potom dáme, ty nehekaře. Uvidíme, anebo odkoupíme ty města, co tady jsou od nehekary. Tak, co tady ještě máme? Máme ještě tady Vespu. A Vespa jo, ta tady musí zůstat, protože já na něj prostě nedoběhnu. A já prostě nevím, co je tady v dáli. Tohle by pořád bylo úplně OK, ale... Hrozně se bojím toho, co vyrobí Malus. A Malus a ještě k tomu... Ta krvavá královna tam někde je zalezla. Tak, náš Alit Anar má další level. A my mu tady chceme... snižovat náklady na naverbování. Tato krasavice je teď tady. A naše Nashr by bylo fajn, kdyby se konečně dostala někam sem, ty vole, já nejsem schopný projít semhle, abych se podíval, co je za těma skálama. Mě to totiž hrozně zajímá. Ajeje. My tady máme naše první skaveny. Ty ale mám pocit, že tady tudy se to nedá projít. Mezi těma skálama se to nedá projít, že bych to mohl jako přeskočit. Ale já vlastně nemůžu, že jo, z našer skákat. To můžou jenom šlechtici. No, každopádně nakupovat nic nemůžeme, máme už nakoupíno, tak vyrážíme dál. No, Kemry s náma, ty vole, ale Kemry, jako já fakt nevím, já jsem uzavřel smlouvy se Zlatým řádem. Já si nejsem jistý, ty vole, jestli když uzavřu smlouvu s tebou, jestli on nebude mít s tím problém. Protože já mám takový pocit, ne, nejsou ve válce. Počkej, tak když nejsou ve válce, proč s tím mají problém? Hele, prostě to vezmeme a uvidíme, co bude dál. Je pravda, že normálně s Nehekarovejma nebo spíš s Faraonama máme jako dobrý vztahy. Tak nevidím, proč bychom nemohli mít dobrý vztahy s Kemry. Jako vždycky, samozřejmě ještě dělají obřady. Sídlo je obléháno, počkej, co? Kurňa, jaký sídlo obléháno? Kde mám sídlo obléháno? Dělá si ten Malus ze mě prdel? Ok, tady je tenhle ten. Ty vole, kde je ta krvavá královna? Jo, tady je. A já tam samozřejmě zase nedojdu, jak jinak? Mám takovej problém. S tím, že tady ty jednotky jsou absolutně na srajdu. A jestli na mě přiběhne tenhle ten cápek. A ještě krvavá královna. No, tak zažijeme peklo na zemi, protože Malus je tady taky přichystaný. Ale v tomhletom ohledu si myslím, že jakoby bych ho měl dát tak. Běž pryč, Malusi. Vyser se na to. Futile.
Hodnej kluk. Hodnej kluk. Takže, Malus je pryč. My si tady... OK, peníze nemáme, protože jsem někde něco nakoupil. Já mám pocit, že tady v tom městě jsem nakupoval. Ale že by to bylo tak drahý, že jsem vyplejtval úplně všechny prachy. OK. Naše Freya dohání pořád tenhle ten target, který potřebuje pokusit se ho o zabití. Já teď přemýšlím ty vole, jestli já nepůjdu, jestli já náhodou nepůjdu na pomoc tý vespě. Ze těch věcí, těch armád je tam fakt hodně. A vůbec by to nebylo špatný. Nejhorší je, že já nedojdu ani do tohohle města a tohleto město je hodně, hodně zranitelný. A určitě bych tam ani nedoskočil do toho města. Ale počkej, počkej. Mi neříkej, že to nedoskočíš do toho města. Ona nedoskočí ani do města, no to je teda jako bída. No, každopádně jí se mrsknem. Malus na to očividně sám od sebe nemá, ale možná kdyby si vzal tuhle armáru na pomoc, tak už by to jako možná chtěl vybojovat. Vespa je tady prostě staknutá, ta se prostě nemůže pohnout. Já bych jí jako napad, jenomže ona je prostě daleko, ta svinucha. Kavil ten je taky staknutý. OK, tak si vezmeme Nashr a jdem se podívat, co je tady po okolí a jestli se tam náhodou nedá někudy, nedá, ty vole, tudy se tam prostě taky nedá dostat. To mi neříkej, že to tady někde nebude průchozí. A nebo tohle je taková temná část mapy, kde vlastně nic není a kde teprve chystají něco. Z nějakýho DLCčka. Že tohle mi přijde fakt divný, že by se tam nedalo dostat. No, každopádně my teda jako nemáme nic na práci, protože my většinou jenom čekáme, takže jedeme dál. Orione, co pak máš na srdci? Obchodní dohodu s Orionem? No neuvěřitelný. To jsem fakt absolutně nečekal. Nicméně pořád z těch obchodních dohod vyděláváme nějak málo, což je teda jako divný. Možná by to chtělo nějaký technologie, ale musí se nám nějak odemknout. A my nemáme postavený budovy, které nám to odemykají. To je trochu smolný. Ale OK, to už jako... Nějaký obře... Co? Kde zás? Hej Malusi, jseš normální? Hej Malusi. A jinak to máš v hlavě v pořádku. On si prostě nedá pokoj. On to prostě bude a bude to zkoušet. Počkej, krvavá královna se nepohnula ani o píť. Jo, OK, pohnula se. Asi o milimetr. Jo, protože ona čeká na tohle toho zmetka. Ona totiž čeká na tohle zmetka. A já si teda nejsem jistý. Ještě mi krade prachy, zmetek. Já si teda nejsem jistý, jestli to doběhnu ty vole další kolo. Kdyby případně, jenomže oni možná zautočí rovnou. A to si nejsem jistý, jestli ta vespa... Ale jsou tady hradby, no, tak díky těm hradbám bych to mohl zvládnout. No, Malus ten tady prostě prudí, Vespa ta stojí, Kavil taky stojí. A já asi pošlu tuhle tu naší krasavici na pomoc Kavilovi. Počkej, nemůžeme vykonat nějaký obřad. Rychlost doplňování ztrát plus 8, nákaza minus 10. Můžeme províst obřad, ale úplně... Počkej, my můžeme províst, ale tenhle ten obřad!
Koho jsme to dostali? Co je zač? Molgo. Molgo je co zač? Počkej, on má schopnosti... Co to je? V čem je jeho výhoda jako? V čem je jeho výhoda? Ruka koruny stínů. A mimochodem je to střelecká jednotka. Jo, střelba při přesunu, předsunuté postavení, zbroj 40, dostřel 300, poškození střelou 240, jo. OK. Zkusíme mu dát teda nějaký, ty vole, bych to celkově měl jako rozdat někomu. Když tady tak na to koukám, tak my tady máme hromadu objektů, ale nikdo je nevlastní. Jo, máme tady i docela dost pomocníků. Ale já mu tady ty pomocníky koukám dát nemůžu, toho barda. Dohled v kampani mi můžeme dát. Tomu toho moc dát nemůžeme teda. Předměty. Průrazné zranění plus 100 a vztahuje se to i na střelbu. A základní zranění způsobené zbraní. Útok zblízka, boj zblízka, tyhle tady nejsou prostě vůbec itemy, které by nám pomohly v boji na dálku. Ale můžeme mu dát tohle aspoň. No jako moc tady toho nemáme, no. No, každopádně my s ním můžeme hejbat. Dojde... A počkej, on je teda ale hrdina, že jo? Počkej, on jí zabije na 100%? Jo, počkej, ale stojí to ty vole 2 litry. A popravdě, když já už jsem jí zabil a ona se vrátila hnedka další kolo, to asi nemá smysl. Krucinál, ty vole, 2 litry. To je trochu moc velká raketa. Každopádně, já teď přemýšlím... Ne, šlechtic to není. Je to hrdina. Dobrá tedy. Tak, tohle bychom měli. Podíváme se, jestli Nasher může najít nějakou novou cestičku. Jako tady je průchod, ale to mě dovede jenom sem, že jo? To mě asi nepustí sem. No jasně. Himmel, Hergodonderwetter. Freydin dohoní už toho Jalovice. Dohoní ho. Tak, uvidíme, jestli se nám to povede. Hlavně splníme úkol, což je důležitý. Ha! Úspěch! Úkol splněn, pokladnice plus 600. A dostali jsme zbroj plus 20 zbroj, jo? Nádhera. Tak, teď musíme vrátit ale zpátky ke Kavilovi, protože on by bez ní byl jako bez jedné ruky. A tím pádem v tomhletom kole asi jako... Asi konečná. Jediný, co bychom možná se mohli podívat, jestli je možný někde něco koupit. Ale... Záleží na to, co a kde. Tak. No. To bychom měli. Next round! Sídlo je obleháno, on si ten malus prostě nedá pokoj.
On si myslí, že... To bude do kolečka, nebo co? On mě to oblehne, já ho vyženu, on mi to oblehne, já ho vyženu. Já troš. Tak. Hele, mese. Vypadá to, že krvavá královna se chce prát. A modleme se, dámy a pánové, aby nám vyšlo přepadeníčko. Krucinál, přepadeníčko není. A tak si to vybojujeme jako klasickou bitvu. My se totiž žádný krvavý mrchy od chaosáků nebojíme, ačkoliv je ty vole jako impozantní, ten nasranej obličej. Ten je jako fakt festovej, ale i tak. Dostane tak na zadek, že si na ní týden nesedne, protože ji bude mít tak rudou, jaký Anar naplácá na tu holou zadnici. No, každopádně klasický malý bitevní pole. Vyloženě žádný kopce. Možná nějaký malinký kopeček tady. Ale to pořád není nic, co by nás zastavilo. My si totiž krvavý královny dáváme k večeři. Ale já se asi, ale vím, že tady je zase tohle. To je jedno. My se posuneme tady na ten kopeček. Aby se měli lepší dostřel. Kopitníky si dáme takhle bokem, aby nám nemohli ty psy pekelný oběhnout dozad. Tady ty naše střelky některý půjdou dopředu. Nebo střelci, který půjdou dopředu. Hodíme k Anarovi. A... naši střelci si vyberou pozici tady. A budou tu tam řezat hlava nehlava. No. Alif Ana. Ty se postaví kousek dopředu. I když tyhle ten kopeček možná by mi v tom mohl... No. Uvidíme, no, jestli přes ten kopec budeme ztrácet nějakou sílu střelců. Každopádně já se jí nebojím. Je pravda, že minule mi Anara tyhle skoro sundala. Tak doufám, že tentokrát můj Anar... Počkej, co tady mám? Já tady mám ještě jedny střelce. Budeme před nima pomalu utíkat. Jediný, čeho se bojím, že se zase ta krvavá královna pustí do mýho Anara, který nemá ani koně, nemá ani draka, nemá nic, ten prostě chodí po svých. Tak, ty vole, ty psy dostávají, ty vole, dobrou bídu. Nějak se jim to rozběhlo, ty vole. Já bych váma, pekelný psy, tak stáhnu ocas a zdrhám. Tady vám totiž mšenka nepokvete. Ty vole, já vidím tu pekelnou bestii, ty vole, jak to tam... Bylo by fajn, kdybyste se všichni zaměřili na ní. Co náš Anar? Jo, dobrý. Hele, tohle to jsem přesně tušil. Tohle jsem přesně tušil, že mi vlítne na ty střelce, no. Snad nám naši kopitníci, nebo spíš Tuhent Exeři, pomůžou jí zahnat. Pojďte, hoši. Naběhněte na tu bestii okřídlenou. Nech mi ty sestry Avelornu. Ty krvavá mrcho. Ty vole, chudáci holky, jak lítaj. Tak, hele, už tam jsou ty. Tak my stáhneme ty sestry a do psích koulí, psi jedny. Neserte mě. Loyal march.
Vím, že tyhle voní dostávají dobrou bídu. Hele, já bych zkusil tohle. Vím, že ono záleží na tom, jestli jí to vůbec něco udělá. Tyhle, ten obr. Ready. The enemy understood. Seal. Acknowledged. Without fail. Hej, ona ale tam je furt. Můžeš mi říct, jak to, že ona nedostává ty vole žádnou bídu? Krvavá bestie, no, co na to říct? Zkusíme ji trefit tímhletím. Pojď! Pojď, Anare! Ne, on to mysnul, ty vole, idiot! Warden of Shadow. Stalk. Tireless. No, jak to tak bývá, prostě legendární šlechtici jsou mnohem účinnější než jakýkoliv jiný obyčejný šlechtici a jsou prostě nezabitelný. Nicméně já mám teda taky legendárního šlechtice. Ha! Rozpadá se! Ty babo jedna, nesmrtelná, umři! Nech toho Anara bejt. Nech bejt mýho Anara! Zemři! Schoř! Schoř, ty bestie! Kam jdeš? Kam si myslíš, že jdeš? Ne? Co mi tady děláš s mýma střelcema? Co tady zkoušíš? Je to možný, tohleto? Ona ne a ne umří. Haha! Tohle to se mi na chaosácích líbí, že jakmile dostávají na prdel, tak se rozpadají v prach. Nicméně mám takový pocit, že ona se rozpadla v prach, ale za jedno kolo tady bude zpátky. Nevím, jak to dělá, ale nějak to dělá. No, očividně jsem to úplně nedomyslel, protože já jsem zapomněl, že tyhle ty bílí chacharští lvy nejsou proti velkým a já jsem je poslal na obry. Já idiot. No, takže dostali pěkně na držku. Naštěstí jsem tam potom poslal kopětníky, kteří tu situaci zachránili. Střelci jim pomohli, ale stačil zabít 52 jednotek. Každopádně ta krvavá kravka zabila 83. A to jsou asi, to je asi veškerý poškození, který má nějakou jako váhu, kterou tady porobili. Asi by bylo dobrý vzít přece jenom zkušenosti. Zkušenosti se pořád hodí. Nicméně, jak je možný, že ta armáda ještě pořád žije? Tohle to nepřipadá v úvahu, kamaráde. Ty jdeš do kytek. No. Tentokrát si už vezmeme peníze. A můžeme si dát, můžeme. Dáme si táborové postavení a ještě můžeme dojít blíž. Neuvěřitelný. Každopádně, jak bych chtěl vidět, ty vole, co tenhle ten cápek je zač. Počkej, já ho nemůžu dát do... High Elven Archmage. Death Dancer. Jo, počkej, já ho nemůžu použít do armády. What is broken can be remade. K čemu mi teda je? On je jenom na to, aby zabíjel, jo. Efekty v bitvě nic. K čemu mi tenhle ten Yoda je, ty vole? Když někoho zabije, stojí to 2000. Ale většinou to nemá vůbec nějaký jako význam. Ale tohle už vyjde jenom na 5 kilo. Ale to je pořád, ty vole, raketa. A vůbec jako třetí level nemá smysl zabíjet, že jo?
Já ho asi použiju. Ty vole, on mě stál 2500, abych ho koupil. A nemůžu ho dát do armády. Každopádně vypadá to, že tenhle ten cápek konečně přišel na dohled. Ale já mám takový pocit, že on přede mnou uteče. On se mnou bojovat nebude, on je srabíček. To říkám. Ten prostě bojovat nebude, protože viděl, jak jsem teď ponížil jeho paní, jeho krvavou královnu, kterou jsem teď seřezal jak psa. No, nicméně Kavil, ten tady prostě bude očividně odrážet pořád Maluse. Ale my máme plán. My máme plán. A to, že my Maluse vyženeme z Kavil a Java společně vyženou Maluse odsaď do háje, ale potřebujeme na to, aby byla Java trochu blíž, ale ne tak blízko, aby na ní došáhnul. No, takže jdeme za Nashr. A Nashr objevuje zdejší kouty. Ale štve mě, že se teda nemůže podívat jako níž, no. Tady už začíná Čína. Tady už začíná pěkné čínské... pěkný. Jak to tady chrání tou čínskou zdí před těma chaosákama, před těma darebákama ze severu. To jim docela sluší. Tak, Freydin tam musí zpátky ke Kavilovi. Ta už má cestu jasnou, ne? Ta už má cestu absolutně vytyčenou. My máme teda spoustu peněz. Každopádně nejsem si jistý, jestli vím kam je na... Hele, tohle určitě chceme, ty vole, 7 litrů, o bože. Můžeme vykonat obřad, nemůžeme vykonat žádný obřad. Takže nás to prostě vyjde na 7. To mám teda velikou radost. Ještě někde bych mohl utratit své těžce vydělané peníze. Jo, tady, no. Tady určitě ty hradby potřebuju. Ale co bych potřeboval tady ještě? Jo, já už zase nemám prachy, no dobře, no. Tak jo, jedeme dál. Protože my máme už odehráno, ano. A další lesní elfové chtějí uzavřít nějakou dohodu. Kamaráde, já to beru všema 10. Já jenom se musím podívat. Jo, oni jsou spojenci s lesníma, ale ty vole, oni boj... Tenhle ten válčí proti Zlatýmu řádu. A válčí proti pohraničním knížatům. A válčí proti... Prkínka, ale jsou přátelé... Ty vole, tohle je složitá situace. Na to jsem zvědavej, který ty frakce si s nepřátelím dřív. Jestli říši, anebo jestli lesní elfy. Já bych si možná nepřál bojovat ani s jednou z těch frakcí, protože obě ty frakce jsou ty vole docela silný. My tady máme nějaký možný novink. Hele, náklady na udržování pro draky. Ale my draky nepoužíváme ještě. Co tady máme dál? Úroveň šlechtice při navrbování plus 2. Hrdiny plus 2 a... OK, berem. Jasná volba. Alit Anar má další level? Kamaráde, kam já jako mám... Je, počkej, já jsem vlastně v tomhletom chtěl něčeho dosáhnout. Čas nepřátelských bojových posil. Bleskový úder, ty vole, já bych si možná měl ten bleskový úder vzít. Náklady na udržování. Přirozené ztráty, a tak přirozené ztráty to mi jako celkem ani nevadí. OK, ty vole, ale bleskový úder bychom si možná měli vzít, ty. Ale to teda až nám to k něčemu bude. Každopádně přemýšlím, že bych měl zničit tohle. Takže já přemýšlím, že se s Anarem posunu tam spíš než
Já vůbec nevím, co budu dělat, ale s tímhletím hrdinou. K čemu on je dobrý? On nemůže útočit na město, on může útočit jenom na... Jenom na hrdiny a na šlechtice. Do armády ho člověk použít nemůže. To si úplně nejsem jistý, k čemu mě jako takovejhle hrdina je. Nicméně mám takový pocit, že krvavá královna si rozezlila někoho, koho si rozezlít nechtěla. Protože já už se s ní prostě párat nebudu. A z tohohle toho světa jí vylifruju ein, zwei. Lesní elf tady... Co tady jako lesní elf vyvádí? Tady, ona tady prostě bude zabírat, a když jako proč ne, ať si to klidně zabere, tady to je stejně neobyvatelný. Já bych to stejně pravděpodobně likvidoval. I když tady nahoře to taky neobyvatelný není, a taky jsem si to zabral, že jo? Krucinál, to jsou situace. Každopádně Kavil je tady, ale já bych mu měl tady s kamarádkou Javou předat nějakou armádu. Trochu ho vyboostit. Každopádně nesmím mu zapomenout nechat jedno místo na na svoji čarodějku. Každopádně tohle to zruším. Takže to pošlu dolů, toho vyhodím. Tohle pošlu dolů, tohle. 1, 2, 3, 4, 5. A máme tady další dvě místa. Tohle nahoru, tohle nahoru. Tohle dolů, tohle dolů. A máme pořád ještě jedno místo. Ještě něco bychom... Jo, počkej ty vole, proč já to... Jo. Co já tady vymýšlím? Tohle ne, tohle ne. Tohle je Henry Cavill, že jo? Já bych mu tam měl dát tohle. A tohle. A máme 18, ještě jedno... Jo, počkej, ale on tam nemá skoro vůbec žádný ty. No to je situace. Tak, takhle by to mělo být. To by mělo být v pohodě. A ještě se mu tam vejdou... A ještě se mu tam vejdou... Nebo ještě se mu tam vejde ta čarodějka. Pecka. Tak. No Malus se stáhnul někam pryč. Henry Cavill z nějakého důvodu... Ale on to možná bude kvůli tomu, že si předávali ty jednotky, že jo? To bude asi ono. Tak. Freja. Kde pak máme Freju? Freja cestuje. Najdi si cestičku do Henryho Cavillova hnízdečka. Toť tvůj úkol momentálně. A našer nenajde asi místo, kudy projít tady jako. Ha, tady už jsou ogrové. Ale sem se asi nedostanu, tam se asi dostat nedá. Což mě teda docela rmoutí. Ale nevadí, no, hold, jako objevovat svět stejně musíme. My jsme si našli veškeré spojence. Joj, tyhle tady můžeme stavět jak o život. Ale tohle nám zvedne příjem. Tohle rozhodně chceme. A tohle, na to už zase nemáme prachy, jo. To je hrozný s těma penězma, ty peníze mizej rychlostí světla. Já jsem přemýšlel, že budu potřebovat aristokracii. A to asi jako... rychle, no. Ale nejsem si jistý, jestli toho aristokrata chci mít tady, když já už ho asi mám, ne? Já bych spíš měl koukat na to, co potřebuju za Bodovy, abych...
Mohl verbovat Oremikova, verbování jednotky. Armáda vylepšení level 3, takže já to musím postavit. OK, tím pádem se nám to dost zjednodušilo. A my si můžeme dát další tah. Vojenské spojenectví. Pokud mi dáš těch 5 litrů, já beru všechno. Já peněz potřebuju jak soli. Což znamená, že každý peníz, který mi kdo daruje, tak já beru. Nebylo to o tom, že by se potřeboval, že by nám říkal, že máme s někým válčit, takže je nám to jedno. Kdyby nám cpal nějakou válku, tak bych ho poslal ty vole někam a hnal bych ho holí až za hory. Nicméně já bych se měl podívat na to, jestli my můžeme něco konfederovat. Na druhou stranu, já si nejsem jistý, jestli momentálně něco konfederovat chci. Protože to většinou přináší spousty, ale spousty problémů. Ha, zlomená sekera. Jim nevyšel vák. Dobře vám tak. No. No. Tohle se ještě bude stavět. Hradby. Já bych potřeboval se podívat, jestli není něco, kde jako to budeme potřebovat spíš ty peníze. Tady momentálně ani ne. Ale tady určitě jako potřebujeme ty vole udělat pořádnou obranu. Každopádně jsem tady měl pravděpodobně postavit růst. Protože na 4 se dostaneme za dlouho. A to je právě problém možná toho, že jsme tady na tom severu. Tady s tím bychom se v dalším kole měli vypořádat úplně v klídečku. Vespina. No, to bylo jako... Něco tam ještě pořád má, každopádně tady... Ježišmarja, ona už je zase naživu. Já se jí prostě nikdy nezbavím. Co ona tam má za jednotky? Pevnost třepů, tyvo, tam je jednotek jak nasratých. I když ona toho moc nemá. Ona má takový jako jediný, co tady jsou ty trolové, který mají regeneraci. A toho zbytku se tak nějak jako moc nebojím. Jediný, kdo dokáže jako dělat fakt velký problém, je ona. Jenomže naštěstí my máme vespu, která může utíkat letmo pryč. My tady máme pořád o jednu jednotku míň, ono by bylo možná potom fajn tam dostat naší javu. Ono by možná potom bylo dobrý tam dostat naší javu. Aby jí dodala nějaký jednotky. Každopádně nevím kam, ale někam zmizel. Někam zmizel Malus. A fakt by mě zajímalo kam. Protože jak ho znám, tak nemá za lubem nic dobrýho. Co my tady postavíme? Něco na peníze. Chtělo by to možná postavit tohle, ale na to my nemáme cash. Samozřejmě zase. I když vládnutí tady máme dost. I když tady potom půjde dolů minus 8. Tady máme minus 6, takže to by mělo stačit eventuálně. Hol to, když tak změníme, no. Tak. Kavil ten asi půjde taky dopředu, když teda ten Malus prašivej zmizel. Něco tady postavíme, víme vedle javy. Freydin, ty vole, ta to bude snad furt dohánět toho Kavila. Tady toho vocasníka, ty vole, nevím co s ním, já to tady proskoumám asi vrchem.
A naše rtive, tenhle ten díl je jako takovej nějakej nebojovej. Se mě všichni už bojej, už jsem tak silnej, že přede mnou mají všichni respekt. To se mi líbí. My patience wears thin. Kemry. Já, okej, okay, já ty dohody rád přijímám, protože od vás za to dostávám peníze. Ale pro boha, já mám takový pocit, že mi to zničí s někým reputaci, ale úplně do hnoje. Odhalený pokus o přepad, Malusi. Ty zmetku jeden ušatej. Špičato ušatej, počkej, jak se dostal až sem? Hej, oni mají nějaký schopnosti, který já nevím, ty vole, jak je možný, že je mají. Protože on byl předešlý kolo tady. A najednou se z ničeho nic snažil někoho přepadnout tady. Dokonce až tady. Ne. To snad ani není možný. Každopádně cože, nová mise. Poraz v bitvě tohoto šlechtice, zlomená ruka. Ne, zlomená sekera. No, zlomenou ruku bude mít, až se k němu dostanu. Každopádně ty vole, ten je tak daleko, že než bych se tam dostal, tak by ten úkol zmizel, takže nejsem si jistý. Tohle to je úkol, který je teda pro mě absolutně nesplnitelný. To ale oni jsou pěkně rozlezlí, tyhle ty temnoušáci. A koukám ale, že jim očividně nevadí mít města. Jim očividně nevadí mít města, které jsou v neobyvatelným klimu. Přitom to jsou taky elfové, stejně jako já, akorát, že jsou temnější. No, každopádně dámy a pánové, tady se s váma pro dnešek rozloučím. Bylo to takový hodně chodící, ale nějaký ty bitvy tady opravdu byly, ale doufám, že v dalších dílech těch bitev bude víc. Takže mějte se fajn, doufám, že se vám tenhle díl líbil, ačkoliv byl takovej pomalejší. A budu se na vás těšit i příště. Takže hej rup a bye bye.